Ahoj, děti! Na straně nadepsané na čtyři budeme pokračovat druhým cvičením. Prosím, dokážete přečíst tohle zadání? Chvíli počkám a budu vás pozorně poslouchat. Kvěle, já jsem slyšel. Prohlížej cvičení jedna. Přečti a vyber. Takže víte, co máte dělat. Prohlížet první cvičení, proto abyste dokázali o těchto dvou větách říct si, zda jsou pravdivé nebo nepravdivé. A to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte... Vraťte se, porovnáme řešení a ještě je tu něco navíc. Držím vám palce. Děkuji. Tak, jak jste se s tím popasovali? Možná, a byl bych velice rád, že jste si vzali pravítko, větu, o které jste rozhodovali, zda je pravdivá nebo ne, jste potrhli nějakou barvou, tak já červeně přečetli Teta umí rohlíčky, kolečka a úlky. A šli jste se opravdu podívat do prvního cvičení a větu, která vám pomůže, jste potrhli stejnou barvou. Teta umí rohlíčky, kolečka a úlky je to úplně stejné, takže tady bych dal křížek u ano. Teďka druhá věta, jiná pastelka. Tom sype cukr na úlky. Jdu do textu, hledám větu, která mi pomůže. A tady je napsáno. Tom sype cukr na kolečka. Hmm, takže to ne. Tady vybírám ne. Je to tak? Svítíme zeleně. Dobře. A kolega si pro vás připravil ještě další otázky. Pozorně ho poslouchejte. Ořechy mají na cukroví. Ano, ne. Stačí palec nahoru nebo dolů. Ano, je to pravda. Ořechy mají na cukroví v tom článku. Teta umí koláč. Tak, máte palce dolů. Teta určitě koláč umí, ale v tomhle článku o koláči nic není napsáno, takže to není pravda. Tom mele jablka. Zase to není pravda. Tom dělá úplně něco jiného. Tom louská ořechy. Tom sype cukr na maso. Hm. Tak, asi se smějete. Já také. Cukr na maso. Ne, v žádném případě. Teta dělá cukrový, teta dělá kolečka a Tom sype ta kolečka cukrem. To je v článku. A gratulace Agátky, že si pečlivě dokážete přečíst celý článek a víte, co v něm je.